Ahoj lidi, my jsme se tady dneska nemohli dočkat, protože Zuzka přijela z úžasné akce, přivezla sebou tuhletu kouzelnou taštičku, které jsou úplně nové kosmetické přípravky. Co nám přivezla? Dočka, dáš si to? Osaháme, ovoníme. Tak, holky, osahávejte a říkejte svoje dojmy. Lobim, lobim. Já jen řeknu, že se jedná o švýcarskou, luxusní, veganskou, bio, eko, biotech, kosmetiku. Je to firma Hans a Heidi, kterou Zinzino vlastně vzalo pod svá křídla. A ta kosmetika je čistá, to znamená, neobsahuje parabeny, silikony, různé mikročástice, tady mám nějaký tahák, petroláty, syntetické vůně, ftaláty, nanočástice, prostě žádnou chemii, která není vhodná pro nás, nebo dávat na tělo nebo do těla. A takže je to opravdu čistá kosmetika, veganská, netestovaná na zvířatech, ale zároveň je funkční. Jo, to znamená, opravdu je to založené na výzkumu, na klinických testech, co tu pleť vlastně vyhlazuje, zjemňuje, vyživuje, hydratuje, chrání před oxidací, před oxidačním stresem a tak. Takže tohle všechno tam je. Ty jsi řekla bez parfemace a nádherná. No, jsou tam přírodní americký olej. To voničky. Ale tak jemňoučce. Tím složením, ne? To voní těma belinkama. No, ale já chci se opečovat a chci ten luxus, tak chci to jakoby i vnímat všema smyslama. A tohle je teda moc příjemná vůně. A i mě teda dostala ta krabička. Jo, na krabičce je napsáno, tady uvnitř vlastně na každé krabičce je napsáno, samozřejmě ta, můžeme tady mluvit, ale nebudu to asi zajímavý o tom, co je na té krabičce, proč to tam je a tak, jo. Ale je tady napsáno, I'm not beautiful like you, I'm beautiful like me, což je takový jako motto právě té kosmetiky Hans a Heidi. A je to, že nejsem krásná jako ty, ale jsem krásná jako já. A pro muže tam mají taky jeden krém a tam je zase nejsem silný jako ty, jsem silný jako já. Jo, že vlastně ta kosmetika má podporovat naší vnitřní krásu. Jo, nás. Ne nás nějak předělávat, abychom byli všichni stejní. A taky si to každý den můžeme dvakrát nebo víckrát denně připomenout. Mě to fakt dělá hrozně dobře. A mě překvapilo, jsem to vzala do ruky, tak jsem se zeptala, jestli je to kovové, ale není to kovové, protože to tak vlastně skoro působí, jako kdyby to je fakt to, těžké. Je to těžký, protože ty obaly jsou skleněný. Technologie Air Glass, je tam suchová kapsa a jsou vlastně jako vakuově tam zabalené ty krémy, aby nebylo k ním přístup vzduchu a aby jsme to prstíkama tam nedávali bakterie, tak jako do běžného krému, který se otevře, že jo, a šahám do něj. A takže se uvádí, že vlastně tyhle krémy mají i třikrát další životnost, trvanlivost, než běžní ty krémy, co se otvírají. No, takže ten obal je fakt jako pěkný, příjemný, i tady to mačkátko je takový hezký, ergonomický. No, a máme 10 produktů, z toho jeden krém pro muže, který je černý. A je to proto, aby to chlapi měli jednoduchý, protože my ženy hned, a co je krok jedna, krok dva, krok tři, krok čtyři, krok pět. Takže ženy tady mají manuál, ano, co teď a co potom. Tady mám i tabulku, co se ráno je doporučený, jaký kroky je, jaký jsou večer. A muži mají pouze jeden krém. Ale vlastně těch 10 produktů vlastně není moc, mě to teda nesmírně sympatické. Což i u Zinzina oceňuju, že vlastně v těch produktech je přehled a že není člověk zahlcený a co kdy, proč, náč a tak, ale vlastně je to fakt. Ne, je to jednoduchý. Fakt, je tam ta jednoduchost stejně jako třeba u toho zdravotního protokolu. Jo, mám 3 věci a maximálně 4 zbyvou, že jo, a jedu si to prostě v tom životě úplně krásně aplikovatelný a stejně tak tady každá žena, že se stará o sebe a tu pleť čistí a dá sérum hydrataci, takže si myslím, že to je přirozený pro nás, pro ty chlapy je to něco, co je musíme možná naučit a já jsem nad tím dneska přemýšlela, jo, proč vlastně ty chlapy o sebe nepečujou, jo, proč jako je to jenom voda a mýdlo. Přemýšleli jste o tom?
No, tak já, podobně tak jako... Ale já si myslím, že my máme prostě naučený z, doma, z toho domova, jo, takový ty rituály. Mě třeba mám bráchu a ani taťka jako nepoužíval žádný krémy, ani mamka jako nikdy namaž se, nebo rozumíš, prostě jedem a teď já u toho malýho, když byl malinký, tak ho krémuješ a mažeš a různě si s ním jako ňuňáš. A pak už je to, že jo, zrychlený do školy, vyčistí zuby, umyj si ty ospalky a jdeme, jo. A úplně se vlastně vytěsní u toho chlapa rituál, ta péče, je. Ten rituál, takový to, jo, přitom by se i ten chlap měl hýčkat, jo. Měl by o sebe pečovat, aby on nemá tak vrásky, nebo takovou ten sklon k tomu, mají silnější kůži, ale přece jenom i to potřebuju, že jo. Ty jsi říkala, že ty krémy mají i schopnost ochranu proti záření. Já tady řeknu, jinak samozřejmě to tam jako zaznělo, že vlastně muži používají ten čistič na pleť, ten, co je ten růžovej. Teď nevím, tady je někde zandanej, Tapěna, takže samozřejmě používají tenhle ten, který je v podstatě taky unisex, jo. Tak ono tím, jak je to přírodní, na přírodní bázi všechno, tak a není třeba to rozlišovat na pánskou. Takže i tohle určitě. Tak a to složení. Je tam jako několik takových, bych řekla, skupin látek. Jednak jsou tam rostlinné kmenové buňky, z alpské protěže a ze sněžných řas. Opravdu jako biotechnologický výjimečný látky, které aktivují kmenové buňky pokožky, chrání buněčnou DNA, stimulují a zlepšují přirozenou obnovu buněk, posilují strukturu pokožky a dělají pokožku hladší a pevnější pro mladší vzhled. Edelweiss je, ona je to jako léčivá bylina. Je to ta bylina, která zase roste v těch extrémních podmínkách. Je tam zakódovaná ta informace o tom přežití. O tom přežití, překonání vlastně překážek. Je to tak, no, je to tak, no. Už když byla Anastázie, ne, takové ty cykly, tak tam ty rodové statky, tak vlastně bylo, že když roste něco mezi plevelem, musí se to prostě vydobít, to svoje místo na slunce, tak prostě o to více to nabere do sebe vitaminů, živin, všeho, takže... Přesně tak. Tak a zase, když to vnímáš z toho energetického, jo, že to je ta energie, která ty si ji můžeš tady zprostředkovat pomocí nějaký věci. No a to je, to mě prostě kosmetika jako chyběla. Potom je tam peptidový komplex proti vráskám, argireline, nevím, jak se to čte možná, ale zase prostě proti stárnutí a říkám všechno přírodní. Je to jediný protivráskový peptid s klinicky ověřenými účinky. Potom je tam moisture komplex, to znamená komplex, který udržuje vlhkost až 72 hodin v pleti. Zase biotechnologický hydratační komplex, který vytváří na pokožce bariéru proti vlhkosti a váže se hluboko ve vrstvách pokožky a pevně drží tu vlhkost až 72 hodin. Potom je tam další, tady mám seznam, nebudu to tady vyčítat, ne, jo, ale prostě vitamíny, různý druhy olejů, aloe vera je tam. A jsou tam, píšou, alternativní konzervační látky, což jsou přírodně identické konzervanty, které se v přírodě vyskytují ve stejném složení, ale nelze je sehnat v potřebné množství ani kvalitě. Takže jsou vlastně vyráběny v laboratoři, jo, ale jsou to jako ty přírodní. No, tak konec přednášky. Hlavně tam brnklo o ucho, když jsem to, vlastně dneska jsem to poprvé jako četla to složení, ještě jsem to překládala, protože zatím je to jenom v angličtině. Brnkly mě o ucho ty sněžné řasy, jako to mě zaprvé mi to přišlo strašně poetické, jako aromatické. Tak jsem začala zjišťovat, co to je, že je to nějaká docela nová kosmetická technologie, která se vlastně zkoumá, ještě vlastně všechny ty účinky nejsou známé. A pak mě tam brnklo o ucho těch 72 hodin, jako. Že to je neuvěřitelně dlouho, protože když vezmu, že se to platí, jako kromě toho času projdu několik procesů a vlastně k tomu pokaždé přidám, ráno, takže ta pleť je v podstatě hydratovaná, nebo udržuje si to vlhkost vlastně. A mně třeba přišlo teda zajímavý, že určitě máte tu zkušenost, že se večer děláte tu
ten svůj rituál, že jo, čištění, krém a tak. A ráno, když si mě to učí, tak cítíte tu vrstvičku nějakou, že ji třeba smýváte. Aha, aha. No, tak dneska jsem necítila nic ráno. Všechno se krásně střebalo a neměla jsem ten pocit, že teda tam byl nějaký film na obličeji, který ráno smývám. To mi přišlo jako dost vlastně zajímavý a příjemný. No a jinak vlastně já přírodní kosmetiku používám tak 20 let asi a už jsme se o tom bavili. A vlastně možná tak posledních 5 let už jsem hledala, jako jsem si říkala, no ta přírodní, jestli se přírodní, ale jestli pak mi to pomůže, jestli mi to pomůže od krásek, jo, a jestli to právě funkční. Takže jsem začala trošku pochybovat vlastně o té přírodní, i když jsem si kupovala jako docela drahou přírodní kosmetiku. Takže jsem hledala, takže jsem i kupovala vlastně těch posledních pár let i nepřírodní. Takže jsem strašně ráda, že teď mám přírodní a přitom funkční. Jako pro mě úplně jako vlastně konec hledání. Opravdu jsem si říkala, tyjo, tak konečně už vím co, protože jsem fakt 5 let hledala. Hele, to je stejný obrat testu, jak s tím zinzrem, s těmi doplňky, jo? Protože prostě tamto, tam ten vitamin, tamto a co mi asi tak chybí, test. Ano. Snědaný, ano. Ale potřeba bylo konec hledání, no. Přesně tak. Jo, a proto si myslím, že i Zinzino, jako oni taky dlouho hledali, že jo, jakou kosmetiku přidají, jo, jako myslím si, že Zinzino má velmi vysoký standardy a i vlastně oni jsou na tom poli doplňku stravy, jsou ty pionýři. Topka. Přesně, top, a to sami hledali i v té kosmetice, no. A jako to, co vlastně zaznělo na té výroční slavnosti, kde byla teda kosmetika představena, tak tam říkali, je málo značek, které by byly funkční a zároveň přírodní. Jo? A i dostali různé ocenění vlastně v Německu a oni jsou, že jo, Švýcarsko, Německo, v těch německých mluvících zemích a říkali, tady ty prostory tam ukazovali, kde v jakých všude časopisech jako o nich bylo psáno. A říkali, to jsme si nekoupili jako reklamní prostor, ale oni nás oslovili. Jo? Takže myslím, že to je fakt kvalitní kosmetika. To Švýcarsko vůbec je taková nějaká pro nás trošku jako to má punc kvality. I Skandinávie, Švýcarsko, přesně tak, jakože ten jejich standard je tam prostě trošku. Takže se těšíme. Těšíme se. A je moc důležitý do sebe investovat, jako jo. Já jsem si i říkala, proč prostě řešíme ty peníze. Jo, já jsem třeba jako malá, když si koupila nějaký krém drahej, tak to bylo, že jo, to bylo prostě jako její, na to nikdo nesměl sahat. Jo, teď úplně tabu pro mě, já byla zvědavá, teď si to chceš jako čuchat, jako ta holčička, ale nesměla jsem, protože to je to drahý. Jo, a dovolit si to vůbec, jakoby dovolit si pečovat sama o sebe, dovolit si investovat do sebe, do toho svého zdraví a překonat i tyhle ty bloky. A opravdu to všichni dobře víme, že jo, není to i o tom množství, ty si koupíš krém, který je 50, je to 50, no. Jo, je to 50 a vydrží to. To vydrží, vydrží to dlouhou dobu. A myslím si, že to je i úžasný dárek. Myslím, že to normálně půl roku člověk jako s tím jako jo, když máš denní ročník, takže to fakt je fakt, že fakt stačí málo a máš pravdu, že je to fakt jako pro mnoho z nás, hlavně generace moje třeba, jako překonat to, že ten luxus je i pro mě, když člověk jako vyroste na Indulně. Moje mamka je přesně. Indulna a Libra, přesně tak. Libra už je vlastně jako luxus. Takový luxus, jo. Takže ne, že bych v tom žila, teď už si samozřejmě nějakou dobu dopřávám kvalitní kosmetiku. A hlavně máš i to strojování, že jo. Ale vlastně cítím, že jako chciš pořád šetřit, že to pořád ještě jako žije. No, takže. No, jako ty bloky tam určitě jsou a opravdu, když potom i ty holky řeší ty peníze, jo. Tak tohle je skvělá příležitost v tom, že ty to můžeš mít zadarmo. Jako to je tak boží, že ty si nastavíš prostě a ti doplňky stravy, tak i tu kosmetiku v účtu a můžeš na základě doporučení to mít všechno zdarmo, což je jako by boží. Je tak. No. Tak holky, jde si pečuje o své zákazníky i o své partnery. Tak a si jde dát masku. A...